Ahoj, vítám vás u dalšího pokecu s Barčou a dneska tu mám Herdina. Ahoj. Ahoj, Barčo. Jsem na tom Instagramu zjistila, že máš holku, tak mě by zajímalo, jak dlouho jí máš. No tak zrovna před rokem, tady na té samé akci, jsme si řekli, že bychom to jakoby mohli vzít na nějaký oficiální level ze soboty na neděli v noci, takže zrovna slavíme výročí, takže jeden rok, no. A jak jsi jí zbalil? Tak víš, co jsem populární. Mám hodně jakoby komentářů, lajků. Jednou jsem viděl takovou hezkou fotku, jako že mě lajknula komentář u Detainova statusu a jsem si řekl, tak taky napíšu, no. Kam jsi třeba vzal na první rande? No, domluvili jsme se, že půjdeme do pizzerky, kterou mi doporučil jeden kámoš, nebo říká, že to je Jirka Král. On říká, že, jako, že tam mají vždycky plno, že neberou rezervace, ale vždycky tam nechávají nějaký místo pro ty, co přijdou. A my jsme tam teda jako přišli a oni řekli, že nemají místo i pro ty, co jako přijdou, no, takže jsem trochu Jirku proklínal a řekli, že budou mít místo za hodinu. Teda aspoň oba jsme slyšeli, že to bude za hodinu, ale ona přitom baba říkala, že má jako místo hodinu, že máme čas jako hodinu a pak bychom měli vypadnout kvůli nějakým rezervacím, takže my jsme oba odešli a hodinu jsme tam chodili po Praze, neviděli jsme, co máme dělat. A pak jsme přišel a říkala, že to za náma volala a ani jeden z nás to neslyšel, takže to bylo takový jako hezký fópa. Jak jsi musel vybrat mezi ní a počítačem, co bys si vybral? Ona se to určitě koukat nebude. Určitě ne, i to ti bílí rytíři nepošlou, že jo, ten by si radši vybral počítač, že si radši, pojď radši se mnou, kdybych já s tebou chodil, tak já bych tě píchal celý den, já bych tě nepustil s rukou, bys pro mě byla vším, dívajím, co tě vůbec neváží. Tak jako samozřejmě, že počítač. Ne, samozřejmě, že přítelkyně. Takže dokážeš jako reálně představit, že bys stávil zbytek života bez počítače jenom. No tak jako začátek by byl těžký, ale jakmile si člověk odvykne, tak si myslím, že by se to dalo úplně na pohodu, aspoň bych něco zažil taky. Ale nevím, jak by to bylo s prachama, no. Bych asi musel začít dealovat v něčem. Co ti si v gamingu dal a co ti vzal? Můžu říct narovně, že mi vzal můj život. Ne, tak. Spoustu zážitků, dal mi samozřejmě asi tu nejlepší a nejlehčí práci, co mám, teda aspoň jakoby z toho časového hlediska, z hlediska úsilí, z toho psychického, je to občas trošičku těžký, takže to potkám na internetu za hovada a děcka je občas jako neúnosný, ale vůbec si nestěžu, pořád bych to neměnil ani náhodou za nějakou práci ve fabrice nebo tak něco, i kdyby to bylo třeba třikrát lépe placený. Co mi vzal? No, tak, no, vlastně mi nic nevzal, já prostě vždycky měl takový sen, že se tímhle budu živit, takže vždycky jsem k tomu směřoval a i kdyby mě to neživilo, tak by to byla jakoby velká část mého volného času. A mě nikdy tady tyhle tradiční záliby jako chození po klubících a hraní fotbalu moc jako nezajímaly, no. To je od nás všechno a vidíme se zase příště. Ahoj.